No tak on, mě překvapilo vůbec, že ten zápas vzal. On se mnou neměl jednoduchý zápas, on byl fakt 5 kol bitej. A po měsíci vzal další zápas. Ono jinak se skáče do zápasu, když vyhrajete. A vůbec ta mentální psychika, kdy jste bitej, kdy prohrajete, naskočit znovu do zápasu. Já si myslím, že udělal skvělý výkon. Za mě to bylo velice vyrovnaný a myslím si, že Apollo ho porazil s odřenýma ušima, jo? Že to nebylo tak jednoznačná dominance, jako jsem ho dominoval já. Takže to, že hnedka po zápase začal vyzývat mě, to beru jako troufalost, když měl, myslím, jasně domluvený zvuk, tak budem, že pokud vyhrá, že půjde o titul 77. Ale je vidět, že Vémola je pro každého velký sousto, co jim leží v žaludku a všichni se k tomu Vémolovi dřív nebo později chtějí dostat. Ale jak říkám, napřed by Apollo musel přejít přes Kozmu a vzhledem k tomu, že Kozma trénuje i spáruje s náma v Renders Gymu, tak si myslím, že bude víc než dobře připravený a myslím si, že ten Apollo ho nebude mít čím porazit. Jako, kdyby zápasil s Monstrem, my jsme tam včera seděli s Machem a říkali jsme, kdyby zápasil s Monstrem, tak Monster by ho sežral. To, jak tam stál, jak se nehejbal, Monster by ho zmlátil. Monstra by nikdy nehodil, tak jednoduše jako Apollo. Monster má to judo skvělý, což si ani nemyslím, že hodí Kozmu, protože Kozma má ten wrestling taky dobře najetej. A pokud bude takhle stát před Kozmou, tak Kozma si to pohlídá, možná ho neukončí, protože Apollo ještě nikdo neukončil, je složitý na ukončení, ale Kozma je zkušený šampion a zápasník, takže si myslím, že kdyby to mělo být na 5 kol, tak si to pohlídá. Bylo vidět, že Apollo měl trošku problémy se schazováním, byl spocený, byl zatuhlej, byl pomalej. Pokud s Kozmou bude ve stejné formě, jako byl s Lahorem, tak nemá šanci, ale tak má ještě 3 měsíce a třeba za tu dobu stihne hodně práce. Uvidíme.